Představujeme vám návleky na prsty Touch Gear druhé generace. Naprosto essential gadget každého hráče mobilních her. Zákazníky velmi oblíbené návleky na prsty pro hraní na tači se dočkali inovace. Nyní jsou pružnější, prodyšnější, elastičtější, takže obepnou i větší prsty. Dotkaně nebyl navíc přidán spandex pro lepší a delší výdrž a větší procento stříbrného vlákna pro lepší responsitu displeje. Nově s barevným detailem a logem. Podívej se sám a vyzkoušej na www.touchgear.cz Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa. Tohle je druhý videjku ze série Jak být lepší. A dneska se podíváme na posádku. Posádka je strašně poceňovaná věc. Přijdeme, že hrozně moc lidí neví, jak posádka funguje. věčné otázky: Xero, co je vykřičník? Xero, jak můžu mít vykřičník? Xero, jak to, že máš vykřičník? Jak si nastavím vykřičník? Xero, kde se zapnu vykřičník? Tak právě na tady tu otázku, vy, co nevíte, dostanete dneska odpověď, dneska se totiž podíváme na každý jeden perk. Řekneme si, jak fungují ty perky, na star jak fungují ty perky, co je nejlepší si expit jako první. A celkově si k tomu něco povíme. Takže posádka. Posádku, nebo Mm, Skily na posádce máte aktivní v moment, kdy váš tank dosáhne uh, 100% posádky. Uh, když když kopíte tank, třeba z, uh, z 75%, nedej bože s 50% posádkou, uh, tak ty perky nefungují, vždycky fungují až uh, pokud máte 100%. Um, jak vidíte, jsou tady rozdělené perky, uh, dřív jich teda nebylo tolik, postupně přidávali uh, další a další vyzvy křišník, vystřel vysvěkři a kepování. Každá třída má pět perků. Pět lighty, pět metka, bla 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 bla. Uh, asi je dobrý říct, jak funguje expení posádky. Každý perk můžete expit pouze s danou třídou, aka vykřičník, což je tady ten perk Precision Fire. Uh, nemůžete expit uh, s metkama ani s hevinama, musíte hrát lighty. To stejný, třeba tady dle mentora. Uh, mentora nemůžete uh, expit s lightama, ale jenom s metkama. Uh, já bych asi řekl uh, pro začátek, jaký perky je dobrý se dělat jako první s tou danou třídou, pak se nějak projedeme ty perky, řekneme si, co je hodně užitečný, protože některé ty perky jsou fakt strašně užitečný a hrát bez nich je strašná bolest, některý jsou zase třeba méně užitečný. Takže začneme z vrchu a uh, začneme s uh, těma lightama. Ještě teda uh, věc, která mě napadla, um, vy, já to teda už tady nemůžu ukázat, protože mám všechny perky na max, ale je tady taky něco, že vy můžete přeškolovat. Vy můžete za určitý počet elitních zkušeností na tanku a za goldy nebo kredity urychlit ten výzkum. Pokud máte, nevím, pokud nepotřebujete tanky na konvert nebo nestakujete XP na tancí kvůli rankům, tak se vyplatí, pokud máte nějak víc kreditů nebo goldů, konvertnout nějaký ty zkušenosti z daného elitního tanku do nějakého perku na posádce. Opět to funguje podle tříd, to znamená jak by urychlit perky na lightech můžete jenom z elitních zkušeností z lightu a teda, teda, Takže jdeme na to. U lightů bych rozhodně první věc udělal vykřičník, precision fire. Vykřičník funguje tak, že pokud tři rány po sobě trefíte a probijete, to je důležitý, tak, na, tak čtvrtou ránu máte pětiprocentní uh, procentní šanci na max roll a uh, vždycky co úroveň to dalších 5%, to znamená na 7. úrovni máte 35% šanci, že dáte uh, maximální roll v případě raketového 61 na 700 na cr uh, to je vykřičník. Takže takhle uh, získáte vykřičník. Chcete mít tady ten perk co nejrychleji na Sedmičce. Ještě jedna věc, kterou jsem zapomněl zmínit. V momentě, kdy máte nějaký perk vyzkoumaný, tak to už funguje ale na všechny třídy tanku. Uh, jo, takže ty perky se expí jenom na daných třídách, ale v momentě, kdy je máte vyxpený, vám platí na všechny tanky, nebo fungují na všechny tanky. Takže uh, za Lighty bych určitě první začal expit Vykřičník. Za Metka bych začal expit uh, toho mentora, protože mentor říká, že za každou úroveň máte 1% k zkušenostem do posádky. To znamená, čím dřív si vyexpíte co nejvyšší úroveň mentora, tím rychleji se vám expí úplně všechny ostatní perky se všema tankama. Takže tohle je určitě uh, hodně důležitá věc. U Hevin opravy nebo hašení a asi spíš opravy uh, hašení teda dává mnohem větší bonus tam je to myslím 6% za každou úroveň u uh, to, uh, oprav to je to je 4 je za jednu úroveň, jako 4%. E, pravděpodobně ale ty opravy. A nebo e, pokud zase hrajete tanky, který vám často hoří, můžete, můžete tam hodit to hašení. Tohle to je jeden z prvních perků. A u TD TDček rozhodně kamo. E, kamo opět funguje to 3% za e, jednu úroveň. E, to chcete jako první. Takže ještě jednou, perky, který chcete jako první. Rozhodně Precision Fire, rozhodně Mentor, rozhodně Jednostar těch dvou a rozhodně Kamo. Teď um, si projedeme nějak každý ten perk, řekneme si, co to dělá. Některý jsou fakt hodně užiteční, některý jsou hodně situační spíš. Uh, Tože Hasty Show, mám tu hru v angličtině, takže ta ikonka je vždycky stejná, ať se to jmenuje Zvrchlej výstřel nebo něco takového. Ať se to jmenuje v češtině, jakoliv je to furt ten stejný perk, poznáte ho podle těch ikonek. Uh, takže Hasty Show dává 7% šanci. Uh, že trefíte, pokud uh, je váš kruh o 100% větší než jeho minimální hodnota. To znamená snapshoty. Pokud hrajete nějaký tank, který má velkou disperzi za pohybu, uh, s tím letím máte uh, procentuální šanci na to, že trefíte nedoměřenou ránu. Uh, breakthrough, uh, mě se tady sníží i ke kabelu. Breakthrough zvyšuje akceleraci tanku, pokud jsou v okolí vašeho tanku minimálně aspoň dva enemáci v okruhu 50 metrů. Tohle je super, když v podstatě se všema tankama, pokud hrajete na Close, třeba klidně na Middleburgu, teda na Himmelsdorfu v uličce, máte před sebou dva tanky a díky tomuhle máte lepší akceleraci, rozhodně užitečný perk. Soft recoil, tohle je taky velmi užitečný perk, snižuje roztyl po výstřelu. Je to essential perk pro zásobníky, protože zásobník každá rána rovná se roz, uh, rozmíření děla. Ten soft recoil je naprosto skvělý pro zásobníky, protože po každý ráně máte menší roztyl. Tenhle perk bych rozhodně nepodceňoval. No a kepování, kepování, uh, reálně pokud nehráte turnaje, tak si vůbec, ne, vůbec ne, nemusíte jako dělat. Um, na turnaje to je fajn v tom, turnaje jsou, všechny turnaje jsou v nadvládě, pokud hrajete třeba lighta, samozřejmě rychlejší kepování v turnajích je reálně jediná užitečná věc, kde to rychlejší kepování vám pomůže, protože proč byste kepovali prostě na publiku, jo, to nemá vlastně prostě žádnou cenu. A, takže ten fast capture bych klidně expel až jako poslední. Pokud bych měl říct nějaký pořadí, první, druhý, Třetí, čtvrtý pátý. Pokud, ne, pokud nehráte turné pokud jo, tak by si to kepování aspoň na nějaký perk uh, hodil. Obecně vzato uh, tak je ještě dobrý zmínit, že uh, udělat to na tu maximální úroveň stojí hodně zkušeností do posádky. Uh, je asi lepší než maxovat jeden perk, hodit si třeba každý ten perk na dvojku, trojku, ať vám aspoň funguje v nějaký menší hodnotě a pak postupně do, do, expováv, do dodělávat ty uh, vyšší úrovně. Takže to, tohoto by byly lajti umedek Po Mentorovi bych rozhodně začal dělat tohleto Smooth tra tra Traverse Plynulý otáčení věže To vám snižuje rozpil při otáčení věže Taky užitečný pro úplně všechny tanky, který mají věž Klidná jízda Snižuje gun disperzi za pohybu Opět tady ty dvě věci jsou extra užitečné pro všechny tanky Protože s každým tankem který má věž, otáčíte věží, tam se vám ten bonus k nižší disperzi hodí, s každým tankem se hejbete, takže pro každý tank sám ta, tady to hodí. Takže po mentorovi rozhodně pravděpodobně tady ty dva, ty bych fokusoval, pak je tady penetration boost, to vám dává 7% šanci na vyšší penerol, a pak je tady Rage. Tohle je v Čeště češtině to myslím zoufalství, ačkoliv to je v stack, jakoby, uh, tak nepočkat. Zoufalství je tady někde jinde. Zoufalství je... No, to je jedno, whatever. Uh, tady ten perk, uh, pokud uh, dáte kill, pokud zabijete tank, další rána se vám nabije o 7% rychleji. Tohle to je hrozně užitečný, uh, pokud um, jste v nějaký 1v2, 1v3 situaci, máte... Uh, Prostě vám hodně teče do bot, najede na vás one shot tank, vy ho zabijete, díky tomu máte vo, na další ránu o trošku kratší reload, samozřejmě je to procentuální bonus, takže čím delší je váš reload, tím větší ten bonus je a to vám může pomoct právě stihnout další ránu dřív, než bude pozdě. Takže u Medek, mentor, uh, toto, toto a pak pravděpodobně je ten Rage a pak ten penebus. Myslím si že, že ten penebus není zas tak hrozně uh, důležitý nebo užitečný. Samozřejmě můžu vám, můžu vám to pomoct modelový příklad. S většinou desítkových medek neprobějete stovku. Golda má. Když se aktivuje tady ten perk, uh, ta šance tam třeba je trošku větší. Uh, proto třeba taky na streamu mi v občas někdy, někdo píše: Ty jsi hacker, probíš do červených míst, probíždím do červených míst právě pravděpodobně, protože se mi zaplatí tady ten perk. Takže to by byly metka. Eviny, uh, jako první, teda buď hašení nebo opravy, asi spíš teda opravy, a uh, jako druhý, uh, rozhodně to hašení, nebo tohle fakt záleží uh, na vás, pokud váš tank hodně hoří, uh, který zrovna hrajete nebo spíte. Uh, Hoďte si tam to hašení, jinak ty opravy, ty opravy jsou asi overall víc užitečný, i třeba na TDčka bez věžek, když vás streknou, nemůžete se hýbat, tohle vám pomůže. Uh, Adrenalin rush, tohle to je uh, to zoufalství, o kterém jsem mluvil, uh, pokud vám zbývá pod 15% HPček, zrychlí se vám reload. Uh, je to užitečné, když jste low uh, nabíjete o něco rychlejc, pak je zajímavý, že to scale je právě toto s tímhletím, to znamená, že pokud máte pod 15% HP, a.k.a. pokud jste na ránu, pokud máte fakt málo HP, s tímhletím máte kratší reload a po killu máte ještě jednou stejně tak kratší reload. To znamená, uh, mody se ty bonusy opravdu nasčítají, ono se to nezdá, ale uh, když hrajete třeba Leoparda, Uh, nebo to střevo, to strvk, to mám teď v živý paměti, to nabíjí 6,1. Pokud máte uh, pod 15% HP, nabíjte by sem 5-6 nebo 5,7. Pokud dáte kill, nabíjte asi 5-4 na jednu ránu. A najednou tam máte 3 čtvrtě sekundy na celém reloadu, celý jedný rány. Takže fakt nepodceňovat tady ty perky, on to vypadá jako pár procent. Ale uh, hrozně, hrozně se to projeví. Uh, pak je tady Close Combat Master. Tady to vám pomůže zlepšit rychlost otáčení věže, pokud je v okruhu 30 metrů kolem vás tank. A robustness, tady to snižuje, nebo takhle, pokud dostanete kritičák, třeba pokud vám poškodí dělo, to poškozené dělo funguje o 35% líp, než, kdyby, než by fungovalo, kdybyste ten perk neměli. Rozhodně taky uh, věc, kterou strašně poznáte, pokud třeba máte účet, kde máte full posádku, pak si vlezete účet, kde nemáte posádku, uh, tohle to je taky hrozně znát. Uh, prostě zlepšuje to efektivitu poškozených modulů. Když jsem se jistý, jestli to funguje i na posádku, ale je tady psáno modulů, tak asi to, asi to jsou jenom moduly. Tak, u TDček uh, po kamufláži teda uh, bych pravděpodobně... Uh, hodil tady to, lepší otáčení, opět tohleto se vám strašně hodí pro všechny tanky, uh, uh, rych, uh, ne rychlejší, ale menší disperze za otáčení. Opět to znamená, že, že kombinace tady toho perku, tady toho perku a tady toho perku, znamená, že máte prostě o 7% lepší gun handling, když točíte tankem, o 7% lepší gun handling, když uh, střídíte za pohybu, a o 14% lepší gun handling, pokud točíte věží. Jo, a najednou už se tady sčítá 7% sem, 7% tam, 14% tam. A jo, opět další příklad, že fakt třeba nepodceňovat tu posádku. Takže lepší přesnost při otáčení tanku, super pro bezvěžový TDčka, clutch breaking, tohle to zlepšuje celkový otáčení tanku o 7%, taky mega užitečný pro všechny tanky. Uh, smrtící přesnost uh, tady tohleto zvyšuje view range a čas doměření, měření, pokud uh, jste poslední naživu z vašeho týmu uh, to znamená, pokud jste zbyli poslední třeba se stárou uh, o 7% uh, se vám zvýší uh, view range a zlepší sám aim time uh, je to hodně užitečný opět pro tanky, který mají dlouhý aim time, uh, čím větší aim time, uh, tím větší ten procentuální bonus a sniper, ten dává 7% šanci, samozřejmě na sedmičce, já jsem tady, já mám všechno na sedmičce, vždycky si to číslo toho bonusu vidělte sedmi a zjistíte, kolik je ten základní bonus, třeba u toho kamate, 3%, takže 3x7 je 21, u tady toho je 1% za úroveň, že 7x1, 7. ten sniper dává 7% šanci k poškození modulu, Uh, taky užitečný, uh, pokud máte tank s velkým kalibrem, uh, je to dobrý na amoreky a a Takže tohle to by byla posádka. Um, není to vůbec nic složitýho, fakt si to stačí přečíst, stačí se zamyslet nad na tím, co to dělá, zamyslet se nad tím, který tanky hrajete, um, který perk se vám bude hodit. A opravdu se nebojte, pokud máte nějaký ty elitní zkušenosti navíc a nějaký kredity navíc, uh, ty skilly urychlit klidně za kredity, nemusíte za goldy, protože se to opravdu hodně projeví. Pokud něco někomu není jasný, tak napište do komentářů, pokud jsem něco vysvětlil nějak špatně nebo nepřesně, tak mě určitě opravte, pokud byste se potřebovali na něco doptat, opět hoďte koment, ale já si myslím, že je všechno celkem jasné, opravdu na tom není nic, nic složitýho. Takže tak, doufám, že tady to videjko, doufám, že tady to videjko za prvý uvidí hodně lidí, protože ta posádka je, myslím si, že je hodně podceňovaná a víc lidí by mělo vědět, jak to funguje a jak nezbytní jsou některé ty perky. doufám, že už teďka nebudu dostat otázku k co je vykřičník, budu odkazovat na tady tohleto videjko a celkově doufám, že jste si z tohle videjka odnesli něco nového, co jste nevěděli. Opět tady ta série, jak být lepší, je převážně pro Uh, nebo řeknu to jinak, není pro Unicum a Super Unicum hráče. Většina dobrých hráčů tady to ví a většina videí z tady toho uh, pořadu nebo série, jak být lepší, a jim budou k ničemu, nebo nebude to pro uh, dobrý, lepší hráči žádná nová informace. Ale uh, sto, na 1000% tady to videjku uvidí někdo, kdo uh, neví a potom o tom videjku už ví. Takže tak. A to by byla posádka, opět můžete mi do komentářů dát nějaký tipy na uh, další téma této série, jak být lepší, um, jestli vybavení, uh, nebo, hele, u toho předchozího videjka bylo tam celkem dost nápadů, zapojte uh, svoje mozečky, buďte kreativní a zkuste mi uh, doporučit nějaký další dobrý, zajímavý téma, uh, jak být lepší. Tak jo, doufám, že budete lepší, děkuji moc krát, že jste koukali, v popisu už je nepotřebné odkazy na moje socials, na můj e-shop a taky na můj extra kanál, takže všude sledujte, odebírejte a případně můžete čeknout můj e-shop, udělat si tam radost uh, nějakým příjemným uh, gadgetem pro hraní na mobilních zařízeních. Tak jo, děkuji moc krát, že jste koukali a vidíme se u dalšího videa, nebo streamu nebo nějakého jiného kontentu. Zatím ahoj. Pokud vám nestačí uploady tady na hlavní kanále a chcete vidět víc kontentu ode mě, tak přesně pro vás jsem založil nový kanál, kde budou pravidelně vycházet videa, které se nedostaly sem na hlavní kanál. Budu moc rád, pokud i na tenhle kanál hodíte odběr a pomůžete mi v jeho růstu. Předem moc díky.